Kámo, tak tohle je skvělý! Cože? Wow! Já jedu na té jeho ultimátce! To prčic, kámo, tak tohle je brutální. Ha? Ha? Dámy a pánové, legendary brawler kit je tady, like, odběr, tohle bude epický, jsem chtěl říct. Ne, tohle bude legendární. A co je a bude legendární je i legendary first brawl merch. Dole v popisku videa je kubdestrojka.cz, pokud jste mě chtěli podpořit v tvorbě, je už tam pár kousků jenom, takže nabíhejte cokoliv dalšího, tím mě podpoříte v tvorbě. Děkuju vám moc za podporu, ať něco máte na Vánoce doma, a nebo dejte vědět rodičům, co byste si rádi k Vánocům pořídili. Díky. Je to tady! Je to tady! Legendary brawler! První super brawler, pokud se nepletu, jak nám říkali, a 10 z 10 legendary brawlerů. Ano, 10 z 10. Je to tak. Je to extrém. Přeskočili jsme hodně čísel. Nicméně, dámy a pánové, novej brawler kit je tady. A mega, mega se těším na tuto sezónu a extrémně se těším na to, až bude i Brawl Pass 1. ledna ve hře, protože jak přijde Startoon a celkově ten environment, strašně se mi to líbí. Spike skin, Rico skin a další věci, pokud jste neviděli v minulých videích. A taky nezapomeňte prosím používat kód Destro v shopu nebo na Supercell Store, protože půjdou kupovat skvělý nový Brawl Passy a zároveň i nový skiny a další věci. Děkuju vám za to. Dodělávám právě studio, dámy a pánové, a tady mám nějakou lavičku. Ale počkat. Tohle nebude lavička, dámy a pánové, tohle jede nahoru! Ty krása! Jsem se dostal ještě vejš! Tak tohle je hustý! Takže pracovní stůl ready, můžu takhle u něj stát, ale i... Ten cable management vyřešíme potom. A nebo můžu právě i takhle u toho sedět. Mám tady ready herní židli, mám tady i kancelářskou stůl a tohle mám od kancelář 24. A jelikož se nám blíží ty Vánoce, tak jsme se domluvili na velmi speciální slevovým vánočním kódu. A není to 5%, není to ani 10%, není to ani 15%, není to ani 20%. Dámy a pánové, je to až 30%. Někteří jste možná čekali 25, ale ne. Je to 30, Destro 30 na všechny tady tyto kancelářské věci. Odkaz máte dole v popisku videa, takže ať už budete kupovat buď herní židli, nebo kancelářskou židli na záda, nebo posuvnej stůl nahoru dolů, nebo herní stůl, nebo jakýkoliv jiný stůl, který třeba nemusí jezdit nahoru a dolů, tak si můžete právě do konce Vánoc do 24.12. pořídit se slevou Destro 30. No a já, jelikož už jsem svůj stůl dostavil, tak mi tady chybí jenom přidělat Rauman, a to je právě, dámy a pánové, značka Kanceláře 24, je to česká firma, vyrábí si ty židle i stoly sami, takže je to super, doporučuju, pokud něco budete zhánět, ať už do pokoje, do kanclu, kamkoliv jinam, tak odkaz máte tam. Já děkuju Kancelář 24 za pomoc se studiem a pro vás všechny ostatní už snad brzy velká studio tour, kde vám ukážu všechno. Pokračujeme ve videu. Did I smell tuna? On mluví normálně? Jsem nečekal. OK. Cat's out of the bag. OK, když na něj klikám, tak tam... Pounce, flounce and bounce. Kámo. Feline frenzy. Tak myslel jsem, že budem mňaukat, ale... Mluví, občas mňaukne. Teďka řekl to stejný. OK, dámy a pánové, 6000 životů, very fast, 6600 damage, range short a very fast reload speed. Já si myslím, že to nebude úplně support brawler, jako na jednu stranu bude, ale jinak to bude asasiní magor. OK, clone bar enemies in a cone, jasně, traits načítá se super, jako třeba udarila, a potom máme super carry me. Může skočit na enemy brawlera, nebo může skočit na týmovýho brawlera a buď ho bude healovat a útočit z dálky, a nebo ho bude na někom enemy damageovat a bude chvilku imunní. Tady to jde dokonce překlikávat, takže že tady Yarn Balls potom jsou ty na tu dálku a ty dávají 4000 damage. No do prčic, kámo.
ale slow reload speed. OK, tak tohle bude zajímavý ještě. Máme tady gadgety, cardboard box, ano Destro. Hide in a cardboard box, becoming invisible for 5 seconds, charges the super 100% faster with stationary. OK, takže nějaký box, očividně krabice, a ve které se schová na 5 vteřin, bude neviditelný a bude ještě načítat o 100% rychleji ultimátku. OK, potom je tady cheeseburger. Heals himself and the friendly brawler he is attached for 40%. OK, takže na kom z brawlerů bude přidělaný, tak bude healovat o 40%. A oba dva, myslím. A tady je power hungry. Kid gains 200% power from each power cube. Cože? Wow! Kámo! Tak tohle je extrém. Cože? Takže vy vezmete power cube a dostanete rovnou dva, protože je 200%. Takže vy ho vezmete ze země a máte rovnou dva, vezmete další ze země a máte rovnou 4. Myslím si, že tady budou padat nějaký power cubeový rekordy. OK, a potom je tady every attached kit attached to friendly brawler for 5 seconds longer. OK, takže tam je nějaký čas, kdy je přidělaný na friendly brawlera a tady díky tomu to budete mít o 5 sekund delší dobu. A na jak dlouhou dobu to teda vlastně je? Tak to jsme se asi nedozvěděli. Zde máme potom i Kita. A mám pocit, že má mít i nějaký special ještě skin, ale ten tu asi zatím není. Uvidíme. Jojo. Jdeme na to, dámy a pánové. Dobře, toto mi nepřijde jako nějaký support brawler, protože dívejte, jak rychle můžu útočit. Jop, tohle bude docela hustý, kámo. A už máme načtenou ultimátku. Zkusím ale napřed tu gadgetu, protože mě zajímá, jak to bude působit. OK. Jsme invis. Jsme invis? Nebo nejsme invis? Měli bychom být invis. Ze začátku tam tak nějak jako ukázalo, ale potom to zase... Tak očividně asi jsme. Asi jsme, asi nás teďka ostatní nevidí. OK. Tak jo, no a teď tady máme ultinu, takže nahazuju a to nebude fungovat na roboty, OK, takže to budeme muset vyzkoušet až na enemy brawlerech v training cave, dobře. Omega, ten damage je na všechny vlastně, to nehituje jenom jednoho před, ale hituje to všechny, kámo, takže takhle to prostě sundává i ty za sebou, dobrý vědět a ultimátka dobrá i na utíkání a tady když teda dám tohle, tak mě tady nevidí? Nevím, no. Byl bych rád, kdyby mi to teďka vybralo i duo, ale je tam knockout, což by taky mohlo být zajímavý. Tak jo. Zkusíme to tady rushnout, aby jsme byli blíž u nich hnedka a jdeme na to. Jsou to přece jenom boti. A teďka ultina. O, nedostávám damage a dávám damage mu. Ten damage není zas tak velký, když jsem v té ultině. Nicméně teďka mám načtenou ultimátku, takže se hnedka naskočím tady na někoho, koho to hodí. Jo, jsem na Jackině, dobře, a útočíme takhle na dálku. Útočíme takhle na dálku, takže hážím tam takovýhle vlastně ty klubíčka. A nevím, kdy mě to jako sundá, ale zatím to stále trvá. A těch 5 vteřin jako star powerky, už teďka jsem skočil dolů. OK, tak tady dáme rovnou ultinu na El Prima. Dávám tam 250, ale nemůže se hejbat a já jsem navíc imunní, takže já se asi trošku začnu healovat a i si nastakuju ty amobary. Je, tady je nějaká mapa, kde je Kit? Kámo, tak tohle je skvělý! To si děláš srandu, už jsme i v tom módu a teďka vlastně můžu naskočit, on mi nedá damage, já se tady, nehýluju se, ale ty... Musím si dát ještě pozor na ty bary, jestli se mi potom dočítají nebo ne, když jsem v té ultině, nicméně já jdu teďka asi tady takhle. Tak a pokud dostanu nějaký damage, tak můžu rovnou healovat, protože mám ten burger, teď jsem to dohýloval a dal jsem si to jako gadgetu, ale teďka už mi to sundalo, já jsem nedostával damage, ale sundalo mi to damage tam, tak počkej tady, nedostávám teďka damage od nich, dočítalo mi to útoky, OK, oh. Teď jsem si to možná měl schovat, ale snažil jsem se utíct z range Jackiny, tak musíme to tady teďka nějak vymyslet s těma botama. Jsou to docela silní boti na blízku, tak uvidíme, jestli to nějak zvládneme, ale přes tu ultinu by to mělo jít samozřejmě. O, OK, OK, možná beru zpět. Trošku to dohýlujeme ještě tady. Můžeme si tady aspoň užívat hudbu tady tohohle módu a kámo, no nevím. Tohle nebude úplně jednoduchý.
a oni si tam na mě i počkali. Dobře, není to zase takový overkill damage, co jsem čekal, že prostě bude, ale já tady zkusím hnedka na někoho naběhnout, aby ostatní moji teammatei mohli do něj útočit taky, ale docela rychle se to stakuje ty ultiny, když jsou tam i ostatní a útočím tam po více naraz, tak jak viděli jste, že teďka jsem naskočil třikrát po sobě. Mě zajímá hlavně solo nebo duo, tak mi ho tam dejte, ježiš. OK, jdeme do sola, hodilo by to solo, jsem zvědavej, jak budu fightit proti ostatním teďka. A gadget, ten druhej na solo asi bude vlastně úplně k ničemu, protože je to healování vás. OK, ten damage byl docela hustej. A healování vás a vašeho teammatea a měl jsem si vzít tu jinou star powerku, abych načítal více těch power cubů. Tak tohle projedeme rychle a skočíme sem ještě jednou. Bam. Oh, zkusil jsem to random, předtím tam po mě střílel. Kámo, počkej, ale mě to načítá ultinu i to, jak jsem na něm. Takže mě tam potom stačí dát pár útoků a rovnou to jako to rozjedu. Teďka podle mě chcípnu. Nechcípnu, dobře. OK. Bam, bam, bam. Jako podle mě je to takový supporto assassin, no, uvidíme. Kde pak tě máme, ty poslední, kam jsi zběžel, kam jsi běžel? OK, dámy a pánové, máme tady solo showdown, kde mám star powerku na 200%, který si vezme z každého power cubu. Dáváme 1600 damage, máme 6000 životů. Tak. Jedničku máme nad sebou, ale máme 6800 životů, jeden power cube nám dává 400 životů. Takže ukazuje to stejně powery, ale vy musíte počítat s tím, že vám může dávat větší damage a mít víc životů, než se ukazuje nad ním. Protože ano, funguje to, dámy a pánové, už mám 8400 životů na třech power cubech. A už i ten damage mám docela velký. Hnedka tady naskočím na ní, dám tady damage a pojďme ji rozsekat. Kámo, kolik budu mít životu, až tady dodělám všechny ty power cuby. Toto dává damage na chesty? Nedává. Takže tím se můžete pohybovat dopředu, ale damage to nerozdá. Nicméně, jak vidíte, tak ten damage už teďka, já mám, kámo, já už mám tolik životů, 13, Ježíši Kriste. OK, tak tohle je docela hustý a ta ultimátka se mi ještě dočítá i v průběhu, takže kdybych nikom nefajtil a čekal, tak na něj ještě budu moc naskočit. OK, teďka si tě ale tady chci trošku vychutnat, takže jdeme na tebe, hop, let's go, let's go, let's go. A teďka si dám tady a vidí mě teda, OK, vidí mě jenom někdy, dobře, dobře, tak a jdeme na to. Jdeme ho už rozsekat, 4480 damage tam proběhl, potom dává 200 pade a pak ten damage z těch power cubů už je brutálně znát, když máme tuhle star powerku. OK, ale je potřeba tady vyzkoušet i duo, oh my god, ti boti, kámo, hnedka jdou po mě, čumte na to. Parchanti jedni. Dobrý, dobrý, tady jsme to prošli, už budu mít i víc životů a větší damage, to jsem si nechal tu star powerku. A já vlastně můžu rovnou jít na toho svýho, takže jdeme rovnou to tady házet někam jinam. Kámo. OK, pojďme to někoho trefit, ale doufám, že tam někoho potká, nebo že ten bull půjde na ten střed, yes, jde na střed. Už mám rovnou načtenou ultimátku další, chtěl jsem toho zkusit využít, ale bohužel se mi to nepovedlo. Bule, kam jdeš? Já jdu s tebou. Já nedostávám damage, to je na tomto asi nejhustější. Já jedu na té jeho ultimátce, to prčic, kámo, tak tohle je brutální. Nemůžu ale házet ulti, jenom takhle můžu jako seskočit, OK, takže můžu seskočit, ale nevím, jestli můžu seskočit hned. OK, kde pak jsou, hele, vidí mě, nevidí mě, OK, až teďka, kámo, to bude hustý za tu postavu, Ježíši Kriste, a tady můžete už vidět, že mám i win streak, plus jedna, to tam bude už taky, ale to už jste nejspíš zjistili na updateu, který už nám běží ve hře tuto dobu, takže tak. No, a tady kdo si počkal nakonec? Tak vám tady ukážu i lobby, který jsem tam předtím neměl. A tohle nás čeká v lednu, dámy a pánové. V lednu! Let's go! Těším se jako prase a bohužel teda nemám tady možnost toho ukázat ten speciální skin. Ještě není asi očividně přidaný. Nicméně myslím, že se na něj budeme těšit i s Wukong, Mikem a dalšíma. Takže tak.
Vážně tady vibuju na songy v Brawlu? Ano. I tohle mají vychytaný, je to skvělý.